lidi, takže já vás vítám u mého prvního YouTubeového videa, kde se vám představím jako slavný YouTuber. Takže, a kde bych začal? Kdyby 16 let, tak bude, no, ale jako... Já jsem jako budu dělat jako žádosti o přátelství, jako každý, jako možná si mě vydává. Hraju fotbal, se tam jako čekám jdeš, přilepeň balonku jako ústavní hráče, to je každý schopnost. Na stavební školu, makáme. Skvělý. Třeba jako tesař, to děláme se středu. Stavíme se všechny. A ne mokný věci, každý si stavil mokný věci. Jandise, tyjo, to je frajer, tyjo. Je to můj best YouTuber. To spolu budeme mít velký video, který bude mít nepřetržitě moc sledování, tyjo. To si řekli, že budeme pak, tyjo, že se to ani nevynalezli, to video. A už hned si plánujeme, jaký budeme mít YouTube money a takovýhle ty blbosti. Jo, frajer. Já jsem prostě pán.